Zdravím všechny, já jsem Tomáš, zdravím vás u dnešního takového, nebo ne žádného takového, ale prostě u prvního dílu z naší slíbené série, kterou jsem já slíbil, z kariéry, ze hry Dirt Rally. Minule jste mohli vidět stream, kde jsem právě se ptal vás, jestli chcete tu sérii. Krumpáč řekl, že jo. Bylo prostě tam bylo řečeno, že jo. Tak jsem tady s touhletou. Minule teda jsme dojeli tu kariéru s tou lančí a teď jsme si, potom jsme si koupili toho eskorta, kterého jsme testovali v tom custom event a dneska si zajedeme s ním v James of Finland Stage 1 Oxala. Minule jste to mohli vidět, tam jsme vlastně skončili s tou lančí a teď tady začínáme s naším, ne Escort, ale to není Escort, ale Ford Sierra Cosworth. Takže teď také jsme s ním začali a asi jdeme na to. Tak jsme na prvním místě. Tak a dáme shakedown, aby jsme si zkusili, jak mi to moc řve. Left 4 with 40. Right 4 half long past junction 150. Left 3 over crest 60. Right 4 opens over crest 40. Left 4 long over crest don't cut 80. Right 4 over crest and middle over crest. And left 4 long and right 5 into middle over crest jump. And right 6, 60. Left 5 over bump, tight 4 over crest. And crest 100, bump. It's a left 5 over crest, 60. Right 3 half long, keep in. Finish. Ale jinak řekl bych krásný shakedown. Až na ten začátek. Teda až to na to, že jsem někde trošičku bouhnul, jenom malinko. Tak to šlo dobře. Tak, mám se zase židle. A jdeme na to. Jdeme na samotnou RZ-tu. Nezatočil, proč ho furt rovně.
Pár kilometrů máme za sebou. Takže máme nějaký první kilometry a jsme na čtvrtém místě. To je super. A to, že jsme trošičku bourali. Máme za sebou teda první kilometry a první jízdu. Tak je to super. Prostě čtvrtý místo je v pohodě. A myslím si, že asi nic jiného nás tak těžko dáno asi nečeká. A další jsou akorát ty RZ-ty, já teď nechám. Jo, tady ta 7. Jedeme kilometrová. Tak tady. Tak, sedím s Fundlám. Jurky Sijár. Nevím, jak se to přesně vyslovuje, ale to je jedno. Abyste věděli, jak se to vyslovuje. Right point over press jump continue through there.
obě dvě máme. Než samotná lančie, která vlastně jenom zatáhnete za ručku a ona vlastně jenom trošičku, ona jenom trošičku popojede, jo, takže ji jenom fakt trošičku uklouzne zadek a fakt jenom malinko ji podklouzne zadek a to je všechno. Jo. Mně ani jakoby asi zadek jako moc nelítá, ale tady u těch fakt už jako je tady ten Ford nebo ten Bavorák nebo ten Renault. Tak těm už právě to prdel trošičku ulítne, když zatáhnete za tu ručku. Je stejně jako R5, který to taky ulítne občas, když zatáhnete za tu ručku. Tam jsou prostě ty kola, teda sice nevím, jak je to dělaný, ale tam prostě vždycky do té zatáčky ulítne ta prdel. Nevím, jestli to dělají ty zatažený kola. Kde prostě se zaseklí kola a točí se to, nebo jestli to je... To tam má jako zvláštní techniku, že když se točí přední kola a jsou zaseklý zadní, tak se to automaticky otočí. Nevím, já jsem to nikdy neskoumal a nevím, to tak nějak trošičku jedno. Tak, další RZ se jmenuje Paskúry, která má 7 km zase. Tak, trošičku si to upravíme. A jiný dojde na karosérii. Koupíme karoserii na 92% aspoň. A zbytek opravíme později. Tak,
half long through left, into crest, left crest jump maybe, multi pass junction crest, and keep left over crest, and crest, and middle over crest jump maybe, right 6, 15, over bumps pass junction, caution crest jump, and middle over big jump. Trošku musím se narovnat sluchátko, aby mi nepadalo. Into left 6 cross junction, 60, middle over crest jump, into middle over cross junction, 30, crest cross junction. Right 5 over crest, don't cut, open left 5, 4, long, don't cut, and left 5, long, over bridge, don't cut, crest, 130, crest, jump. Aby to nebylo špatný, když jsem se teď tím málem teď zatočil. And right 3, over crest, over junction crest. And crest jump maybe. Left 5, keep in. Into left 4, over crest. And crest. And right 6, over bump. Keep left over long crest jump maybe, 40. Right 6, mid over big jump, into right 6, 40, left 5, keep right through dip, crest, left 4, tight over past junction, 16, left 4 long, open, continues past junction, and crest 5, and right 4 long. Junction crest, left 5, into crest, right 6 over cut, left 5 opens over crest, 40 through left, keep right over crest jump maybe, right 6 through left, crest 60, right 3 and crest, left 6 100, 40, middle over crest jump, right 4, 60, já bych udělal prostě 18. Jakoby různý RZ. A na bych tam jezdil mezi tím. A bylo by to takový hezčí. Jo, takže fakt říkám, kdybyste o něčem takovým věděli, určitě, ale určitě pište. Protože mě to fakt zajímá, jak se to dělá. A chtěl bych si to udělat. Tak.
Další máme Jarvenkila. Najmu tak, jestli to je slovo dobře. Já bych říkám fakt, že prostě bych tam dal jakoby různý auta, které se u nás objevují, jako je třeba Škoda Fabia R5, jo. Tady ten Ford Sierra Cosworth. Ještě bych tam dal speciální, třeba bych to rozdělil. Historice 1 a historice 2. Historice 1 by byly ty úplně ty nejstarší. Už tam bych zařadil třeba tu Lancia Fury, která je právě tady. A to bych zařadil třeba Trabanta, Žigula. Jo, pro mě fakt říkám, zařadil bych tam Žigula. A do těch... A pak do těch historiků byla bych zahodil třeba tady toho Cosworta. Favorita, stodváců, to mě, 130. A pak tohle, eskorta, takové různé. A pak už hodím normálně budu zařadit do R5, Fiestu. Jo. Renaulta. Předesce, abych to udělal i to. To by tam fungoval předesdec. A, no jako, já to jsou jenom mají vymysly, které já to bych prostě udělal. A že bych tam prostě udělal třeba předesce a měl tam třeba štangy na začátku předesce a takhle. A takže to je moje vymyslení. A chci každou prostě jenom tak bych chtěl každým videu do série. Tohle série. Udat všechny RZ. Všechny RZ do jednoho. Můžeme teda kolik peněz dostanou takhle, ale jak bych vám to říkám, bude všechny čtyři RZ. Ale bych si chtěl udělat všechny RZ v tom daném jednom rally. Jo, takže třeba teď ve Finsku je všechny čtyři, v Německu bych je všechny čtyři a tak, dále pokračovat. No, pak už jsem si koupil už to další auta. A jeli bychom s těma novějšíma. Vždycky to užím o to, aby v každé hře se třeba objelo. Aby se objevil český rally. Český prostě je náš český mistrák. My jsme museli různý závod RZ-ty. Aby bylo jedno, kdyby třeba mě, třeba, jo, nevím to, poprosil, kdyby v nějaký hře, aby se byl český mistrák, aby třeba mě, poprosil, abych jim poslal nějaký stromů, jeho českou kraj, aby to tam mohli dát do té trati. To tam prostě vypadá. A oni prostě to pak vymodelovat. To by bylo na mě Verce 8, Rád, ale to asi musím pracovat, protože v RC 8 můžu mít takový čempion. To je svět. Vláda. Tak to bylo
5, keep in, over crest 40. Right 4 half long, keep very in. Care 80 past junction, hairpin left. It's an edit. 40. Crest jump maybe 130. Right 3 half long past junction, don't cut, 80. Left 5, 60 past junction. Left 3, open 60. Right 5 half long. Já jsem se zapomněl podívat tam na ten replay, jestli jsem trefil ten bar. Kurňa! Podívat se na ten replay, jestli jsem tam trefil ten bar. Máme dobrý brzdový destičky, Brembo. 8 na 5. místě, celkově jsme 4. Já jsem za to rád, máme 29 tisíc. Kreditu za to. A já si myslím, že... Jo, to super, jsme čtvrtý, ne, ty bychom byli třetí, tak by to bylo lepší, dostali bychom možná víc peněz, ale zase to má taky svoje stránky a možná se to povede. Tak, příště nás čeká Řecko, čeho se bojím. Jo, tady vidíte, že je to z 80. let. Tak, teda čeká nás teda Řecko s naším Cosworthem. Uvidíme, jak nám to tam bude, když se docela bojím. Co na nás připraví, ale to je jedno. Takže já se s vámi pro tohle loučím a uvidíme se příště, takže zatím čau.